Já vás nejdřív, abych potřeba, abyste si udělali dvojice, jo? Tak udělejte si dvojice, tak abyste každý měli někoho, s kým budete pracovat. Prosím. Tak udělejte trojici, ale sedněte si k sobě. A ještě každý v té dvojici musíte mít tušku a papír. Pokud nemáte tušku a papír, tak já vám je dám. Když tak se přihlašte, jestli nemáte tušku a papír. To je papír. Tak. Ne, vůbec. Super, máme? A ještě navíc, já vám pošlu tyhle ty papírky a každý si odlepte tři. Jo? Odlepte si každý tři papírky. Tak, si můžete odlepit. Tak. Dobře. Tak, máte dvojici, tušku, papír a papírky. Jo? Kdo to máte, tak mi zvedněte ruku. Tak, ještě čekáme. To je jedno, jakýkoliv. Tak počkáme ještě, než si to... Co budeme dneska dělat? Já budu mít pro vás takový krátký talk, bude to tak na 25 minut. Kde vám ukážu právě to, jak se mění nějaký pojmy pro generaci Y. A potom hlavní část hodiny, co nás bude čekat právě v těch dvojicích, budeme mít nějaký workshop, kde vytvoříte kampaň, která bude ušitá právě na míru vaší generaci a která by vás mohla bavit. Takže doufám, jako, že to bude fajn a moc se na to těším. Tak, ještě jednou, kdo máte všechny ty tři věci? Máte dvojici, papírky a papír a tušku? Holky vy ještě? Tak. Byste měli být všichni. Super. Tak jo. Já mám vystudovanou anglickou lingvistiku a literaturu tady na Masarykově univerzitě. Byla jsem v Brně 7 let. Myslím si, že Jeffrey Vandercíl mě bude strašit v nočních můrách ještě po zbytek mýho života. Jestli jste měli tu šanci někdy potkat, ale... Co bylo skvělé na tomhle tom, ne, že by to byl obor, který by mě naučil vydělávat peníze, to rozhodně ne, ale byl to obor, který mě naučil věnovat pozornost příběhům a naučil mě věnovat pozornost slovům, který ty příběhy obsahují, a naučil mě věnovat pozornost tomu, jak se mění kontext a jak se mění význam některých slov v čase. A to je to, o čem budeme tady dneska mluvit. Tak. Tohle je moje máma. Nebo není. Moje máma řekla, že nesmím použít její fotky do té doby, než zhubne, a myslím si, že to se ještě dlouho nestane. Takže, ale je to takovej, budeme ji používat jako moji mámu. Moje máma je typický baby boomer. Je to člověk, který se narodil po válce. Je to generace, která věří tomu, že tvrdá práce je to hlavní, co se v životě počítá. Je to někdo, kdo věří tomu, že nevybočovat z davu je vlastně ten základ vašeho štěstí. Jí mám je 60, e-mail má stále na Centrumu, na Facebooku je asi tak rok a stále ještě jí hrozně rozčiluje, když jí požádá o přátelství někdo, s kým se nezná aspoň 20 let. Nakupovat chodí, jenom když potřebuje, a chodí pořád do těch samých obchodů, protože věří, že tam mají ty velikosti a vlastně jí tam všichni znají a takový ty věci. Google používá k tomu jenom, aby lustrovala moje budoucí manžely, ale vůbec ne k tomu, aby srovnávala produkty nebo se něco o tom vyhledávala. A nakupování online děsí, protože viděla dokument o ukradených kreditních kartách a navíc můj bratr byl tak neopatrný, že jí vysvětlil, co to je cookies a jak to funguje. Takže od té doby to jako neuvěřitelně děsí. Moje máma... Typicky
Baby boomers jsou někdo, kdo vnímá slovo buy jako slovo nakupovat. Tahle ta generace podle průzkumu drží 80% světového bohatství. Jsou zodpovědní za nákup 50% kosmetiky a ne moc překvapivě 70% léků, co se kde prodají. Je to utrácí o třetinu peněz míň než moje generace, než naše generace. Já vždycky, když budu říkat moje, tak myslím naše, protože ještě tak stará nejsem. A pečlivě nákup tyhle ty lidi plánujou, nehledají moc žádný slevy, ale hledají jistotu, hledají něco, co se jim opravdu vyplatí. A díky tomu jsou ochotní dát za jednotlivý nákup podstatně víc peněz naraz. Já jsem takovej ten člověk, který chodí nakupovat každý týden, ale nechá tam vždycky 200 a moje máma, když jde, tak tam prostě nechá 6 000. Tak, naše generace je údajně nejsebestřednější generace, o jaký jste kdy slyšeli. Myslíme si, že máme na všechno nárok a že každý by nám měl kleknout k nohám, protože jsme přece chytrý, krásný a výborný. A já si myslím, že je to pravda svým způsobem. Odmítáme vyrůst a věříme, že na všechno máme nárok. Nechceme pracovat v korporacích, 50% z nás věří tomu, že jednou bude mít vlastní job nebo že budou freelanceri. Věříme víc kamarádům než svým rodičům. Je to úplně poprvé, co se tenhle ten jako stav stal. A navíc je pro nás důležitější se věcí účastnit, než je vyhrát. My totiž chceme být vidět pro sebe a ne možná nástupních vítězů. A podobný je to s nakupováním. Polovina holek a 40% chlapů z téhle generace chodí nakupovat víc než 2x měsíčně. Chodíme rádi nakupovat ve skupinkách, to je svým způsobem, protože potřebujeme potvrzení, potřebujeme prostě ty lajky, potřebujeme někoho, kdo vám řekne, jo, tobě to fakt hrozně sluší a nemáš tomu vůbec velký zadek. A potřebujeme sdílet ty nákupy. Vlastně já, když si jdu koupit boty, tak já mám stejnou radost toho si je koupit, ale současně úplně stejnou radost těch srdíček, který potom dostanou na Instagramu, kam jsem si ty boty vyfotila. A myslím si, že to je jako jedna z věcí, která nás strašně moc charakterizuje. Hledáme produkty a akce, které jsou nám šitý na míru. Ideální je pro nás, jsou kanály jako je retargeting nebo emailing, kde řekneme, čau Pavlíno, prostě jenom pro tebe jsme zlevnili tyhle boty, už vůbec nikdo jiný nedostane na světě a takovýhle ty věci. Úplně tohle je nejlíp. A třetina millennials, pouze třetina, nakupuje pravidelně za plnou cenu. To znamená, že hnedka, jak vejdeme do obchodu, tak většina z nás míří ke slevovýmu stojanu. Já už asi jako do Zary třeba nechodím v době, kdy nemají slevy, jako prostě ne. Protože mám perfektní přehled o tom, kolik to může stát. 50% z nás, než jde nakupovat, tak si dělá detailní rešerši online. Já přesně vím, kolik chci dát za černý kozačky a vím, že mají stát prostě víc, nemají stát víc než 3 000 a pokud jako v Zaře chtějí o dost víc, tak mají smůlu hold. Dost často rešeršujeme online a přímo v obchodě z mobilního telefonu. Jestli 50% z nás vytáhne ten telefon v obchodě a zkoumá i na Hourece třeba, jestli to nenajde někde levnějc. A současně, proč jsem dala slovo shop? Trávíme strašně moc času v obchodech, ale vůbec tam nenakupujeme. My jdeme na shopping, ale ta pointa není po 6 hodinách, že si doopravdy něco donesete domů a že jste si něco koupili. A to je možná něco, co moje máma nechápe. Tak. Nedávno jsem vzala svoji mámu na nákupy a uvědomila jsem si, jak na strašně moc věcí se koukáme jinak. Jak ona čeká úplně jiné věci od těch obchodů, než čekám já. A je to hrozná škoda, protože jsme vlastně zjistili, že většina těch obchodů je přizpůsobená mý mámě, ale vůbec nepočítá se mnou. A přitom dneska prostě naše generace tvoří čtvrtinu světové populace a do budoucna bude táhnout světovou ekonomiku. A myslím si, že na čase se kouknout na firmy, který se na ten retail koukli jinak a začali pracovat s tím, jak naše generace chce věci vnímat, jak je chce vidět. A takže já vám teďka ukážu 5 pojmů,
které se během času změnily. 5 pojmů, které změnily význam. A 5 pojmů, které vlastně adaptovala generace Y trošičku jinak než ta generace baby boomers. V tradičním pojetí znamená slovo store skladovat. Mám je v angličtině, protože si myslím, že angličtina mimochodem reflektuje tyhle změny, co se s jazykem staly podstatně líp než ta čeština. Proto to bude takhle. Slovo store znamená skladovat. V tradičním obchodě, když jste si šli koupit boty, tak jste si vybrali z nějakého... jste si vybrali na poličce, potom jste přišli za prodavačkou, řekli jste, že potřebujete 37, ona zaběhla za plentu a po 20 minutách se vrátila ze skladu a přinesla vám tu papírovou krabici a potom vás neustále celou dobu pozorovala, jestli je to teda fajn. A potom jste odešli. Myslím si, že takhle to ještě chodí ve většině obchodů. Co se stalo? Ze store se stalo story. Jsou obchody, které dneska vyprávějí příběhy. Tenhle? Je newyorský obchod Story, který každý 6 týdnů mění svoji instalaci a dává mu příběh. Tohle je třeba screenshot z instalace, kterou měl na svatýho Valentína a byla o lásce. A vy jste vlastně přišli do toho obchodu a kromě toho, že jste si mohli koupit jako svatý trio Valentína čokoládu, prádlo a vibrátor, tak jste si ještě navíc mohli dojít na workshop, kde vám poradili, jak si najít toho správného partnera. Udělali tam speed dating. Mohli jste se objednat na čokoládovou masáž. Všechno v tom obchodě bylo přizpůsobené celému tomu příběhu. Nebylo to jenom o tom, že jste si tam došli něco koupit, ale mohli jste tam klidně s kamarádama strávit 3 hodiny a mohlo vás to ohromně bavit. A myslím si, že tohle je jeden způsob, jak udělat z obchodu něco, místo kam generace Y bude chodit. Protože jestli generace Y něco hledá, tak to není produkt, ale hledá zážitek. Hledá něco, co bude moct sdílet na Instagram a potom přijde do školy a bude vyprávět svým kamarádům o tom, co zažili včera. A druhý výborný přístup toho, jak se store může změnit ve story, je obchod Sneaker Boy, který založil Australan Chris Kvitos. A on si všiml 2 věcí. Jednak to, že dneska jsme ochotní za tenisky dát strašně, strašně, strašně moc peněz. A pokud si koupíte tenisky od Diora, tak vás budou stát 15 000 a přitom je asi vyrábí v Novestě. A současně si všiml druhý věci, že nakupujeme přes telefon. 40% transakcí v luxusním odvětví je dneska udělených přes telefon. A to mluvím o kabelkách za 40 000. A on tyhle dvě věci spojil a udělal tyhle showroomy, kam můžete přijít, vyzkoušet si ty tenisky a potom si sednout k jednomu z těch tabletů, co tam vidíte, a koupit si a objednat si ty tenisky přes tablet. A oni vám za 3 dny přijdou domů poštou nebo za 2. A stejně tak můžete mít mobilní aplikaci, na který si můžete ty tenisky třeba favoritovat, můžete si je vybírat a pak už jenom přijít do toho obchodu a budete vědět, že tam na vás čekají a pokud když se vám líbí, tak v té aplikaci jenom kliknete a ty tenisky jsou rovnou objednaný. A je to výborný koncept, protože díky tomuhle Chris nepotřebuje mít žádný sklady, takže najednou potřebuje podstatně menší prodejní plochu než třeba Baťa tady na český a může si dovolit podstatně lepší místa. Může si dovolit být v centru, současně perfektně jako funguje s touhletou generací a když už si jednou koupím tenisky za 15 000, tak mi nevadí na ně čekat 2 dny. Využil perfektně trend, který myslím, že hodně charakterizuje touhletou generaci a říká se mu showrooming. Je to o tom, že my chodíme po obchodech a jenom si tam chodíme vyzkoušet věci, které si následně koupíme online. Já to upřímně takhle dělám a věřím tomu, že většina z vás. Tak, druhý pojem je display. Display ve starém smyslu znamená výloha. Výloha prostě takový ty ošklivosti s těma špendlíkama na těch průhledných silonech, kde visí ty kalhotky a jsou tam na papírku napsané ceny. Myslím si, že je jasný, co se to změnilo. A display znamená obrazovka. To, co vidíte tady, to je Burberry. Burberry je britská značka, která prodává takový trenčkoty, je to velmi elegantní. A oni se rozhodli, cirka před 6 lety, že budou všechno dělat
pod heslem Online First. To znamená, že oni nejdřív designují web a podle toho až designují obchod. Jejich obchody totálně replikují, jak vypadají weby. A to znamená, že představte si, že budete mít kabát, který bude viset a vedle něho bude tablet a na tom tabletu bude ten samý produktový popisek, který máte na webu normálně vedle produktu. A to samý udělali s výlohama. Oni výlohy nejdřív navrhnou jako malinký web, takovou mikrosajtičku, a potom na ně použijou úplně stejný nástroj, který vy normálně používáte v online marketingu, abyste vytestovali weby. To znamená, použijou testování oční kamerou, použijou uživatelské testování. Všechny tyhle ty věci, které normálně aplikujete na weby, a ten web, co jim vyjde, že má nejlepší konverzní poměr, tak z toho udělají výlohu. A takhle ví, že ta výloha přiláká úplně nejvíc lidí a dotáhne je do toho obchodu. A podle mě je to naprosto báječný způsob, jak dneska myslet. Ten druhý, to je Topshop. Oni se rozhodli svoji výlohu věnovat svým zákazníkům. A během Fashion Weeku, a kdykoliv jste si tweetli nebo dali na Instagram s určitým hashtagem, tak jste se objevili právě v té výloze. A tam byl live feed, kde byste si mohli vlastně sledovat, jak vaše tvář se objeví ve výloze Topshopu. A myslím si, že je to jednoduchý způsob, jak využít výlohu a přitom naprosto báječný, kdy donutíte lidi zastavit se před výlohou a neudělat z toho jenom něco, kolem čeho musím projít. Tak, další. Moje slovo je sample. Sample jsou vzorky a myslím, že všichni zbožňujeme vzorky. Moje jedna z mých nejoblíbenějších služeb je Ladybox, možná to znáte? Znáte? Holky, super. Funguje to na tom principu, že já mám předplatný. Každý měsíc mi za 300 dojde taková krabička, krásná. A ta krabička je naplněná vzorkama. Různý kosmetiky. A já vlastně jako to zkouším a testuju. A jediný, co mám jistotu, je, že ty věci, které budou v té krabičce, mají podstatně větší hodnotu než 300. Je to okopírovaná americká služba Birchbox. Ukazuje jenom to, jak moc nás vzorky baví. Ale co jsem vám chtěla ukázat tady hlavně, ve souvislosti s generací Y, je sampling. Sampling je to, co dělají DJové, nebo hudební umělci, když vkládají do určitých skladeb jiný hudební skladby nebo jiný hudební motivy. A to je přesně to, co generaci Y zajímá. Oni přemýšlejí o tom, jak do té svý brand experience, do té komunikace, kterou mají k vám jako k zákazníkům, vložit ten váš hlas a zapojit vás vlastně do té konverzace. Já myslím, že to je jedno z největších klišek, jak zapojit zákazníka do konverzace. Já už jsem to slyšela za poslední týden asi 6x a omlouvám se, že to používám znova, protože mi za sebe špatně. Ale je to něco, kde se snaží ty značky vlastně zapojit. A co udělal skvělýho Marc Jacobs, když uváděl voněvku Daisy, tak udělal pop-up store v New Yorku, kde vám dal vzorek voněvky výměnou za to, že jste si o něm tweetli. Takže vy jste tam přišli, ukázali jste ten display toho svého telefonu, kdy jste měli tweet nebo svůj Instagram a on vám za to dal voněvku. A pokud jste měli opravdu hezký Instagram nebo opravdu zábavný tweet, tak vám dal třeba kabelku nebo boty. A je tohle vyhlášený jako nejúspěšnější social media kampaň minulého roku. On měl dosah 40 milionů lidí jenom na Instagramu, což si myslím, že je naprosto báječný. A jediný, co udělal, je, že rozdal pár vzorků. A myslím si, že tohle je skvělý příklad toho, jak dneska dát prostor lidem. Tak, show. Dřív módní přehlídky byly akce pro dámy v norkových kožiších a vybraný módní žurnalisty. A bylo to něco, co pro vás bylo naprosto nedosažitelného. Dneska jsme se naprosto změnili. Skvělým příkladem módní přehlídka je něco, čemu Angličané říkají conversation starter. To znamená něco, od čeho se teprve odpíchnete a nad to stavíte obsah. Topshop asi 2 roky zpátky udělal na svém hlavním webu live přenos ze své přehlídky právě z Fashion Weeku, ale do toho vám nabídl, že jste si mohli třeba stáhnout playlist, který na té přehlídce jel. Mohli jste se kouknout na tutoriál, jak si udělat ten samý make-up, co měli holky na přehlídce. Mohli jste si přečíst blog post o tom, jaký to bylo v backstage.
mohli jste si tweetnout s hashtagem určitým a ten se objevil na té webové stránce. A myslím si, že je to skvělá možnost, jak cokoliv, co děláte, ještě rozvinout dál. Možná jdete jenom na jednu konferenci, nebo váš člověk jde na konferenci, ale dá se kolem toho udělat neskutečné množství obsahu, který bude zajímavý. Tak, a poslední moje slovo, press release. A my jsme se o tom bavili shodou okolností před tou hodinou. Já si myslím, že tisková zpráva je zlo a já nechápu, jak se může ještě něco takového učit, jako upřímně na univerzitách. Prostě vemete papír, napíšete monolog o tom, jak je vaše firma skvělá, což čemuž samozřejmě vůbec nikdo nevěří, kromě vás, a pošlete ho nějakým lidem, který vašemu biznisu nerozumí, a ty ho přepošlou jiným lidem, který tomu možná rozumí ještě méně. A vlastně ideálně chcete, aby to přetiskli slovo od slova. Podle mě dneska se dá PR dělat úplně jinak. Press podle Urban Dictionary znamená, když jste z něčeho strašně nadšený. Tak nadšený, až úplně nadskakujete. A tohle to myslím si, že se stalo na přehlídce Tommyho Hilfigera. On rozdal e-mail, jeden speciální e-mail, všem blogerům a módním návrhářům. A oni si mohli napsat o jakoukoliv fotku z backstage nebo z aktuální přehlídky a on jim garantoval, že do 10 minut jim ji dodá. Takže jste prostě viděli nějakou skvělou kabelku, nestihli jste si ji na svůj iPhone vyfotit nebo víte, že to je stejně rozmazaný, tak jste si napsali a vlastně do 10 minut jste jich měli mailu. A bylo to naprosto výborný, protože každý z těch lidí, co tam byli, mohl vytvořit úplně jiný report z té přehlídky se svýma vlastníma fotkama. A bylo to tak strašně úspěšný, že oni se rozhodli to rok poté rozšířit na všechny fanoušky na Facebooku a na Google+. Takže po té přehlídce a po backstage a všude pobíhalo 100 fotografů, kteří jako běhali a scháněli prostě pro vás vzkaz od Kate Moss. A tohle je fotka, o kterou si napsala redaktorka Mashable a řekla, že chce toho návrháře vidět, jak dělá thumbs up. A do 10 minut tohle to měla jako na své sociální síti. A podle mě je to báječný způsob, jak se dneska dělá PR, protože za nájem 100 fotografů jste dostali neskutečně dobrý výstupy a vaši fanoušci si přijdou velmi rozmazlený.